Do kin přichází už 11. film legendární série Star Trek. Světovou premiéru bude mít ve Spojených státech amerických zítra. V Česku se příběh nazvaný Budoucnost začíná promítat dokonce už ode dneška. Romantiku i akční momenty, staré známé postavy v nových příbězích. To všechno v podání mladých neokoukaných herců nabízí divákům nové pokračování vesmírné ságy Star Trek. Ten nový film je takový mnohem agresivnější, akčnější, ne, že by tam bylo třeba o tolik víc akčních scén, ale i v těch vyloženě neakčních okamžicích to má tempo. Tvůrci se vrátili v čase před nejstarší díly seriálu ze 60. let. Diváci mohou sledovat dětství a mládí nejoblíbenějších postav, včetně legendárního kapitána Kirka. What is your name? My name is James Tiberius Kirk. 11. díl Star Treku je určený co nejširší veřejnosti. Podle jeho tvůrců se ho na rozdíl od předchozích dílů užijí i diváci, kteří neznají vůbec příběh ani jednotlivé postavy. Ještě to nemělo premiéru a Paramount si je tak strašně jistý po těch projekcích, testovacích a tak dále, že to bude takový úspěch, že vlastně už píšou druhý díl. Star Trek má za 4 desetiletí od svého zrodu miliony fanoušků po celém světě. Jen v Česku jsou 3 oficiální fankluby. Nejsem ani moc technický typ, takže Star Trek pro mě je spíš fenoménem, který mě obohacuje, dejme tomu, morálně. Duchovní otec Star Treku Gene Roddenberry vyznával myšlenky humanismu a seriál v počátcích zlomil mnohá tabu. Došlo v něm například k prvnímu mezirasovému polibku na amerických obrazovkách. Mezi kapitánem Kirkem a poručicí Uhurou. Veronika Švihelová, Česká televize. A teď jsme se živě spojili s filmovým kritikem Františkem Fukou ve věci legendárního Star Treku. Zdravím vás. Dobrý večer. Reakce na nový film Star Trek Budoucnost začíná jsou vesměs pozitivní. Mnozí o něm mluví jen v superlativech. Vy jste ho už viděl, ten film. Je opravdu tak dobrý? Ten film je překvapivě dobrý, opravdu překvapivě vzhledem k tomu, jak obrovsky těžké muselo být ho natočit, protože ti filmaři jednak teda nechtěli nijak urazit ty fanoušky existující toho seriálu a přitom chtěli, aby ten film byl pochopitelný a zábavný i pro ty naprosto nezasycené diváky, což je dost v kontrastu a jako navzájem si to odporuje v mnoha záležitostech a jim se to povedlo opravdu překvapivě dobře. Ano, a děj filmu právě diváky zavede úplně na začátek do doby, kdy teprve vznikala posádka vesmírné lodi Enterprise. Je možné, že právě kvůli tomuhle způsobu pokračování, vyprávění je ten film úspěšný? No, bude to jistě i tím, oni se tam velmi lišácky vypořádali s jistou kontinuitou, protože samozřejmě je tam problém v tom, že to, co se vlastně děje v tomhle filmu, by teoreticky mělo navazovat na všechny ty ostatní filmy, které vznikly v těch předchozích letech, ale oni to vyřešili opravdu velice, velice chytře a myslím, že ten úspěch není tak ani v tomhle, ale opravdu tím, že ten film je takový dravý, svěží, rychlý. Není to prostě něco, co se snaží nějak udržovat při životě 40 let starou legendu, ale je to opravdu nový začátek, který přitom, opakuju, neuráží ty existující fanoušky. No ale na druhou stranu, když je film doopravdy pro každého, nestrácí tím přeci jen něco a vy už to sám naznačujete, že fanoušci ságy Star Trek si zakládají na odlišnosti, zvláštnosti. Jak tedy myslí film na ně? Film na ně rozhodně myslí, je to rozhodně science fiction, je tam všechno to, co čekáte od science fiction, ale můžou jistý hnidopichové namítat, že některé věci nejsou úplně v souladu s tím, co oni vědí, jak by v tom světě Star Treku mělo být, ale v tom filmu, já tady nechci prozrazovat, jak to tam je vyřešeno, ale je to science fiction, může se tam cestovat časem a dělat podobné divné věci, takže je to vyřešeno tak, že i kdyby někdo něco namítal, tak se mu řekne jako logicky, to je v pořádku. Funguje to. Vy jste řekl, že i neakční scény mají v tomto filmu tempo. Co si pod tím můžeme představit? Pod tím si můžeme představit to, že ty akční scény jsou opravdu současné. Ten producent a režisér J.J. Abrams má opravdu bohaté zkušenosti, je to mladý člověk a opravdu ten film působí dravě. Nevím, jak bych to vykládal podrobněji, protože tady nemáme moc času, ale působí dravě nejen v těch akčních scénách, které tam pochopitelně jsou a jsou monumentální a jsou tam úžasné triky, ale on působí dravě, i když si tam někdo s někým povídá nebo se někdo s někým hádá a působí to tak jako lidsky.
On, režisér Jeffrey Jacob Abrams, režiroval například taky úspěšný seriál Ztraceni. Do jaké míry tedy on přispěl k tomu, že je nový Star Trek tak kladně hodnocený? No, on je naprosto tím zásadním člověkem, bych řekl. Protože, jak už jsem říkal, on to jednak produkoval a jednak režíroval a i když teda upozorňoval na to, že není nějaký extrémní fanoušek Star Treku, tak je vidět, že je tam jasný ten jeho rukopis na tom filmu, ale přitom je tam vidět, že má evidentně úctu k tomu celému seriálu a přistupuje k němu jaksi opatrně, aby neurazil ty existující fanoušky. Ale přitom tam hledá způsoby, jak to učinit současným. A tohle to opravdu přesně ten Star Trek potřeboval. To není nějaký pokus o vzkříšení Star Treku, to je opravdu nový začátek, ale přitom překvapivě to je pořád Star Trek. No a takový byl Star Trek v podání filmového kritika Františka Fuky. Já vám děkuji a přeji dobrou noc.